Zdravíme z kavárny Potrvá, kde jsme se sešli s porodní asistentkou Natálií Sedlickou. Ahoj Natálie. Ahoj. Aby jsme se bavili o kontinuální porodní péči. Natálie žila, studovala a pracovala v Holandsku jako porodní asistentka a zažila kontinuální péči v praxi. Natálie, možná se na nás dívá někdo, kdo neví, co to kontinuální porodní péče znamená. Mohla bys to ve stručnosti vysvětlit? Takže kontinuální porodní péče se vlastně zakládá na tom modelu, že se o jednu ženu stará jedna porodní asistentka, sice v průběhu celého těhotenství, během porodu i období 6 nedělí. Oni skutečně mají spolu důvěrný vztah, poznají se, to znamená, ta žena ví, co může očekávat od porodní asistentky a zároveň porodní asistentka ví, co ta žena bude potřebovat a tím pádem i během toho procesu celého oni se můžou natolik na sebe navázat, že ona potom skutečně během toho porodu už nemusí zjišťovat ty základní údaje o tom, jaký ty potřeby ženy jsou a co vlastně potřebuje pro to, aby mohla dobře porodit, ale už vlastně jenom jdou do toho procesu společně. Takže v tom je veliká výhoda. Ten kontinuální model se i ukazuje podle nejnovějších vědeckých studií a výzkumu jako nejefektivnější právě tento kontinuální model péče. Ten kontinuální model porodní péče má mnohé výhody. To znamená, že vlastně ta žena je hlavním aktérem toho celého procesu, má to ve svých rukou a to je to, co vlastně té ženě dává sílu a co taky ten proces zesnadňuje. A tak by to mělo být. Těch modelů vlastně, které fungují například v Anglii nebo právě v tom Holandsku a v dalších zemích vyspělé západní Evropy, v Austrálii, na Novém Zélandě a tak dále, tak těch modelů péče je víc, ale je to založeno všechno právě na tom kontinuálním přístupu. Já s tím sama mám zkušenost a zní to právě úžasně. Navíc je to logický a je to hodně jednoduchý. Přesně tak. A nikdy jsem ale právě proto, že to je logický a jednoduchý, nepochopila, proč to nemůže fungovat i u nás. No, tak to je pro mě taky velkou záhadou. Jak to, že to není, když v roce 2015 je jasný, jaký jsou světové doporučení různých všemožných organizací, profesních, světových doporučení WHO a tak dále, které právě tento kontinuální model dost vyzdvihují jako velmi efektivní a hlavně levnou variantu, tak taky vlastně je velikou záhadou, jak to, že to u nás není možné, jak to, že vlastně ani Česká republika nereflektuje na to, že by něco takového mohlo existovat. Když teda řekneme, že u nás to nefunguje, ale v Holandsku ano, můžeš promluvit o té péči třeba trochu konkrétněji? Tak v Holandsku je ještě vlastně ten systém péče takový hodně specifický, protože tam je to celé založeno právě na tom, že existují porodní centra, malá porodní centra, které jsou regionální a vlastně ty porodní asistentky především dojíždí k domácím porodům. To je vlastně takové specifikum toho Holandska v těch dalších zemích, kde tenhle model péče vlastně, kde ty možnosti pro ženy jsou široké, tak to není postaveno jenom na tomhle modelu, ale právě i na tom, že jsou midwifery-led care units, to znamená vlastně jakoby jednotky porodních asistentek, kde je ten kontinuální model péče, ať už jsou uprostřed nemocnice, nebo jsou vedle, nebo jsou jako samostatné, nebo jsou tu porodní domy, porodní centra. Tak to Holandsko je trochu specifické v tom, že tam tyhle ty jednotlivé modely jako porodní domy nejsou, ale hlavně ty porodní asistentky fungují autonomně, samostatně, mají velké kompetence, to znamená vlastně my vlastně podle i Evropské unie, ale i podle vlastně systému vzdělávání pro porodní asistentky, které u nás je, tak máme kompetence vést fyziologický porod i vlastně se starat o fyziologickou těhotnou a rodící ženu, ale vlastně v praxi to moc nefunguje a nejsou porodní asistentky v této profesi vlastně podporovány. Ta světová doporučení hovoří o tom, že je hodně důležité pro celý systém té porodní péče, aby se rozdělovaly ženy. To u nás vůbec neexistuje, tohle vlastně zcela u nás chybí, ale měly by se rozdělovat na primární, sekundární, případně terciární péči. Podle právě světových primárně jakože zdravá žena? To rozdělení je na zdravé ženy, zdravé těhotné a pak ty, kde se ukáže nějaká patologie nebo kde ty ženy přesně nejsou, ať už v těhotenství nebo během porodu, se ukáže, že všechno neběží úplně fyziologicky, takže normálně. A o ty zdravé ženy se stará porodní asistentka a ty v
uvozovkách nemocné jsou v péči lékařů. Přesně tak. A vlastně podle vlastně výzkumu se ukazuje, že je to zhruba 75% těch žen, které jsou skutečně nízkorizikové a které vůbec nepotřebují péči lékaře. Oni samozřejmě potřebují specifikovanou péči a velmi je důležité, aby měli dobrou péči, ale nemusí to být péče lékařská. Z logiky věci by i u nás mělo být 75% žen, které jsou nízkorizikové. Přesně tak. Myslím si, že jeden ze zásadních mýtů, které v České republice je velmi rozšířen, je sice to, že ženy, které otěhotní, jsou brány okamžitě jako nemocné a vlastně je tak s nimi i nakládáno. Přitom těhotenství a porod není primárně nemoc. Jak jsme se bavili o tom, že zhruba těch 75% žen jsou skutečně nízkorizikové, jsou zdravé ženy a umí porodit. Rodící žena prostě ví, jak to má udělat. Samozřejmě, že potřebuje dobrou péči a že jí může velmi pomoct, když je na to dobře připravená a když má toho průvodce, který tím procesem provede, ale je to nakonec ta žena, která musí porodit. A mělo by to zůstat celé v její režii, protože ona ví, jak to udělat. Těm zdravým ženám poskytnout péči porodní asistentky a těm, které nemají to nízkorizikové těhotenství, poskytnout lékařskou péči, která je v České republice výborná, ale možná trochu v uvozovkách se plýtvá i na ty zdravé ženy. Přesně tak. Tím, že tu chybí zcela to rozdělení, tak vlastně ty nízkorizikové ženy dostávají péči, která je nadbytečná, kterou v podstatě nepotřebují, ale zároveň nedostávají tu péči, kterou by potřebovali, protože ta je jiná. Ty ženy by měly projít tím procesem, celým tím těhotenstvím i tím porodem, že se budou připravovat, budou se učit, jak to udělat dobře, nikoli hledat chyby a patologie. Zřejmě i tohle bude o penězích. Nebyla by náhodou ta kontinuální péče porodní asistentky levnější? Určitě, dokonce mnohonásobně levnější a v mnohých zemích to ví. U nás je to zatím takhle nastaveno. Myslím si, že to souvisí i s posttotalitním režimem, který tady pořád vládne a v zdravotnictví hodně. A tím, že vlastně přerozdělit to by asi znamenalo vlastně velkou práci, asi se zřejmě do toho nikomu moc nechce. Ale už jsou organizace, které vyvíjejí určité tlaky a podstupují a vytvářejí určité kroky, které míří k tomu, aby pojišťovny platily kontinuální péči. Přesně tak, je to spousta organizací, které se pokoušejí o změnu. Mimo jiné je to právě hnutí HAM v rámci Světového týdne respektu k porodu, tak připravují i u nás týden respektu k porodu, který bude právě na Perštíně. A zároveň vlastně já jsem iniciátorka a odborná garantka projektu Jak jinak v českém porodnictví, kde se také pokoušíme zavést změny. My vlastně tím, že natáčíme tohle video, se snažíme pomoct k tomu, aby byla zavedena ta kontinuální péče. Co ale lidé, kteří nenatáčí s náma toto video, ale chtěli by se také zapojit. Můžou oslovit právě třeba projekt Jak jinak? Určitě budeme rádi za každou pomoc, protože je potřeba hodně sil samozřejmě, takže pokud by někdo měl zájem, tak může oslovit projekt Jak jinak, napsat na webových stránkách jakjinak.info je vlastně kontakt, anebo i na Facebooku a je možné se zapojit. Je možné začít právě tím, že přepošlete tohle video, pokud vás nějakým způsobem zaujalo. V podstatě součást toho projektu je i chceme oslovovat a oslovujeme odborníky v tom oboru, abychom mohli vytvořit společnou síť a spolupráci. Úplně na závěr můžeš stručně říct, o co se projekt Jak jinak snaží? Projekt Jak jinak se snaží přivést a zavést právě mimo jiné ten kontinuální model péče a primární porodní péči, která je vlastně založená na světových doporučení a WHO doporučeních. To znamená, snažíme se sem přinést ten model, který ve světě je běžný a u nás zatím ještě není, který je založený na potřebách ženy, na zachování bezpečí a vlastně eliminaci škodlivých praktik a tak dále, a tak dále. Každá žena si zaslouží dobrou a respektující péči a je to taky hodně o vás, ženách. Aby se ten systém péče mohl změnit, tak musíte tu péči chtít a vyžadovat. Takže doporučuji vám všem, zjišťujte si informace, zjišťujte si, jaké jsou možnosti, protože jich je opravdu velká řada a chtějte takovou péči.